Město Otrokovice pokračuje v úspěšném projektu Zdravý pohyb do škol. Po roce fungování se chce dokonce pokusit o rozvoj aktivit směrem na Slovensko. V rámci projektu Zdravý pohyb do škol rád uvádím tři čísla. 400, 400 a 4. 400 tisíc korun to stojí, 400 dětí sportuje 4x týdně po dobu celého roku. Tím je dáno to a rozsah toho projektu. My ho podporujeme, našli jsme shodu v realizaci toho projektu. Velmi dobrou práci v tom projektu odvádí nejenom odbor školství a kultury na radnici, ale také samotní trenéři, kteří se rekrutují z rad sportovních klubů, které vyvíjí činnost na území Otrokovic a pracují s mládeží. Velmi dobrou práci odvíjí a dělají ředitelé škol, jejich vychovatelé, kteří ten projekt podporují. No a do projektu jsou aktivně zapojeni děti a jejich rodiče, kteří to kvitují. To znamená, je soulad všech. Je to zaměřené na všestrannost, protože ta všestrannost těm dětem chybí, je to víceméně, dneska děti nechodí řádit ven, tak jak naše generace to zná, že lození po stromech a nějaké také ty koryta tady různé a míč, hokeje s míčkem a různé další takové legrace, takže je to zaměřené na všestrannost, zapojili se. Byla vytvořena vlastně trenérská rada městská, byly vyzvány vlastně všechny sportovní organizace ve městě, aby se zapojili do tohoto projektu. No a nás napadlo, že bychom ten projekt mohli zkusit rozvinout i mezinárodně. Proto jsme podali žádost do operačního programu přeshraniční spolupráce, abychom naše děti dokázali propojit s dětmi na Slovensku v partnerském městu Dubnice nad Váhom a na těch pololetních řáděních, které v rámci toho projektu organizujeme dvakrát ročně, aby se děti mohly prostě setkat. Aktuálně tento projekt je v dotačním řízení a jeho výsledek nevíme, ale pevně věříme, že budeme úspěšní. A pokud by se tak stalo, tak bychom chtěli opravdu tyto výměny dětí zorganizovat, realizovat a uskutečnit. Když jsme u té mezinárodní spolupráce, tak není věcí připomenout pár čísel a takové to zvolání Evropské komise, která říká svým členským státům v Evropské unii, aby věnovali ze svých rozpočtů 2% na rozvoj pohybu, sportu, tělovýchovy. Pominu to, jak to dělá Česká republika, ale vrátím se k Otrokovicím. Otrokovice v letošním roce investují do podpory sportu 8,7 milionů korun. Velmi celkové výdaje rozpočtu města někde kolem 260 milionů korun, tak jsme někde kolem 3,3%, které město Otrokovice, kterými město Otrokovice podporuje sport. A to není nezanedbatelné. A co si to vypovídá o tom, jak samospráva Otrokovic přistupuje k rozvoji pohybu zdraví a obecně pohybových aktivit ve městě. Technické služby Otrokovice mají před sebou další zimní sezonu. Tradičně s polovinou listopadu, proto jejich pracovníci chystají těžkou techniku a naskladňují posypové materiály. Pohotovost na zimní údržbu začíná 15. listopadu, čili tento týden se intenzivně chystáme na zimu. To znamená, že se musí nachystat všechny stroje, které přes léto slouží jako obyčejné nákladní automobily. Teďka na ně instalujeme sypací zařízení, radlice, kartáče. K dispozici bude mít v podstatě ty stroje jako loni, to znamená silniční sypač, několik sypačů na chodníky, několik traktorů plus další mechanizace. Novinkou je, že jsme letos pořídili komunální zametací automobil malý na chodníky, který i na zimu se přizpůsobí. Máme na to koupenou novou nástavbu sypací, nový kartáž, takže měla by se trošku zlepšit úroveň údržby chodníků. Kromě strojů samozřejmě je nachystaný i materiál, ve skladě posypových materiálů 200 tun písku, 50 tun soli, která se průběžně samozřejmě v zimě bude navážet, protože ta spotřeba dosahuje za pořádné zimy až 200 tun ročně. Samozřejmě tomuto materiálnímu nějaké materiální přípravě předchází i ta příprava, taková řekl bych legislativní, protože ta zimní údržba se děje podle plánu zimní údržby, který schválila Rada města Otrokovice. Součástí plánu zimní údržby je mapa zimní údržby jak silnic, tak chodníků. Tato mapa bude vyvěšena na webových stránkách města, čili každý občan se může podívat, jaké ty úseky jsou udržovány. Samozřejmě ta zimní údržba se děje podle nějakého pořadí těch komunikací. Ty komunikace v tom plánu zimní údržby jsou rozděleny do tří kategorií, kde ta první kategorie, co jsou ty nejdůležitější, musí být uklizena do 4 hodin, ostatní komunikace většina do 12 hodin a ta poslední kategorie, či ty nejméně důležité komunikace, mají lhůtu do 48 hodin. Proto někdy občané, dá se říct neoprávně, si stěžují, že
proč zrovna jejich chodník nebyl uklizen, proč je uklizeno náměstí, no ono je to právě z důvodu těchto priorit. Sbírku spacáků v těchto dnech organizuje otrokovický Samaritán. Spací pytle pomůžou lidem bez domova přežít mrazivou zimu. Sbírku spacáků jsme začali organizovat někdy před měsícem a půl. Říkali jsme si, že sice zima je ještě daleko, nicméně už jsme cítili, že ať lidi ví dopředu, kde můžou ty spacáky dávat. Organizuje to Charita svaté Anežky Otrokovice. Nejlépe je, pokud budete nosit tyto spací pytle, tak je nosit na azylový dům Samaritán. Případně pokud máte cestu do charitního šatníku, tak je možno je odevzdat i tam. Sbírka bude probíhat celou zimu a tyto spacáky slouží pro lidi bez domova, kteří jsou venku. To znamená, že my je rozdáváme, ne že jeden člověk třeba dostane 5 nebo 10 spacáků za zimu, dostane jeden maximálně, když ale jenom v jediných případech je potřeba, tak dostane 2 spacáky. Vedle spacáků můžou lidé nosit i nějaké ošacení, boty, oděvy. Lidé nám nosí běžně do charitního šatníku oblečení, ale jsou věci, které jsou nedostatkové. Především spodní prádlo, ponožky, čepice, rukavice, popřípadě nějaké nádobí. Takže s tímto se dlouhodobě potýkáme, že lidi nemají. Pravidelný den otevřených dveří se uskutečnil ve střední průmyslové škole v Otrokovicích. Podívat se do učeben i laboratoří se přišly desítky mladých lidí. Tak v podstatě den otevřených dveří děláme právě proto, abychom nabídli veškeré možné informace o naší škole. O škole, která je vlastně sloučená, máme nejen nový název Střední průmyslová škola Otrokovice, ale samozřejmě i nabídku vzdělávacích oborů. Zájem přitom roste i o tradiční učňovské obory. Co se týká řemeslných oborů, tak už v loňském roce jsme zaznamenali konec toho propadu a i z ohlasu zatím dnešního dne otevřených dveří je vidět, že zájem o učební obory opět začíná vzrůstat, což je samozřejmě logickým vyústěním celé té situace na trhu práce tady. Stranou nezůstávají ani dříve nepříliš oblíbené chemické obory. Zcela jistě. My se snažíme vyprofilovat opravdu jako průmyslovka, která je zaměřená na chemii a myslím si, že právě tady tyhle ty obory jsou ty, které určitě budoucnost mají i směrem k zaměstnavatelům, kteří v tomto regionu pracují nebo fungují. Zejména je to opět zase Continental Barum, ale jsou tu i další firmy, které jsou zaměřené na chemii. Konkrétně výuka aplikované chemie patří v otrokovické průmyslovce k české špičce. Co se týká oboru aplikované chemie, tak je to samozřejmě plnohodnotný maturitní obor a předpokládáme nejen uplatnění už přímo v praxi, ale také studium na vysoké škole, takže takový žák, takový absolvent tohoto oboru zcela jistě má šanci studovat i na vysoké škole. Co se týká potom toho druhého oboru, na ten bych chtěl zvlášť upozornit, je to nový obor, který máme zařazený v nabídce maturitní, jmenuje se Dopravní prostředky a systémy. Při jeho vývoji jsme spolupracovali zejména s firmou Continental Barum a dalšími. Chtěli bychom tady tenhle ten obor, aby byl co nejvíce uplatnitelný v praxi, je zaměřený na strojírenství a myslím si, že je velmi zajímavý v této chvíli v naší nabídce a určitě si své místo na trhu všech těch oborů najde. Otrokovická průmyslovka má v našem regionu široký záběr. Co se týká našeho záběru, tak samozřejmě záleží na jednotlivých oborech, ale vzhledem k tomu, že právě jsme orientováni na tu chemii, tak tam je celokrajský záběr, dokonce bych řekl i přesahující úroveň Zlínského kraje. Co se týká ostatních oborů, tak samozřejmě záleží na tom daném konkrétním oboru, kde ještě se ve Zlínském kraji učí. Ale tímto bych chtěl říct, že zcela jistě si stojíme za tím, že kvalita našich nebo námi vyučovaných oborů je velmi vysoká a chtěl bych doporučit všem žákům 8. a 9. tříd, aby se minimálně přišli podívat. Vedle dne otevřených dveří organizuje škola i další akce pro širokou veřejnost i své potenciální studenty. Naše škola pořádá 3. prosince den otevřených laboratoří a den otevřených dílen, což bude akce, na kterou přijede spousta základních škol.
Dále potom setkání výchovných poradců se zástupci firem kulatého stolu, kde budou diskutovat o budoucnosti učňovského školství a řemesel. A v neposlední řadě 12. prosince potom máme akci, která se jmenuje Noc alchymistů, a je to vlastně propagace právě těch chemických oborů velmi zajímavým způsobem v odpoledních až večerních hodinách, kdy opravdu si zahrajeme na alchymisty. Kromě toho v měsíci lednu samozřejmě budeme pořádat další dny otevřených dveří každou středu odpoledne pro kterékoliv zájemce, jsme tady a jsme schopni jim poskytnout veškeré informace o nás jako o škole. Takže chtěl bych vás všechny pozvat, abyste přišli k nám do školy se podívat na naši vzdělávací nabídku a abyste si vybrali obor, který je určen právě pro vás.